Pro všechny chápající kantory v čele s Pavlínou Mazačovou bude dnes zpívat Sára Milfajtová. That's for sure. Never ever fade. You're lovely, but it's not for sure. I won't ever change, but my love is rare. But my love is true. It's not that I want to say goodbye, it's just that every time you try to tell me that you love me, I'm like a bird. I don't know where my soul is. I don't know where my home is. I'm like a bird. I only fly away. I don't know where my soul is. I don't know where my home is. Like a bird, I don't know where my soul is. I don't know where my home is. I'm like a bird, I only fly away. I don't know where my soul is. I don't know where my home is. Baby, all I need for you to know. Mne sa nepáčila až tak táto verzia. Ja som miestami nevedel, že to je tá skladba. Ale voči tvojmu spevu vôbec nemám žiadne výhrady. Je to profesionálne. Je vie, že to cítiš. A podľa mňa ty by si mala byť úplne že vo finále. Určite. Ďakujem. Bych vám přeložila, jakože mě ta písnička moc nenadchla. Vy zpíváte hrozně hezky, ale tohle to mě moc nebavilo a obzvláště mě nebavily ty bezobsažní otočky. Já jsem na ně nějak alergická, takže takový to motání a takový to výlí, rozevlátý, mě to strašně tenhle ten pohyb nebaví, takže tím tedy skutečně... Dobře. Krásný. A ty jsi jaká rasa? Ty jsi jaká rasa? Já? Jaká jsi rasa? Já myslím, že jsem malostranský teriér. Měšanec. Ty jsi doměšaná z malej strany. No Sáry, jako já taky, já tady souhlasím s oběma, protože mně se taky ta písnička, jako byste ty a ta píseň sobě trošku nepatřili. Nemůžu ti samozřejmě nic vytknout, zaspívala jsi to, tak hezky jsi to tak zaspívala. Já mám pocit, že máš tam trošku něco z těch muzikálů, jakoby pořád tam ten muzikál vidím, ten mi trošku vadí. Ale jinak se ti nedá vytknout, že by to bylo zaspívaný zle. Spíš ta písnička můžu vybrat jinak možná příště, ale bylo to fajn. Děkuju. Problém byl v tom, že tvoj hlas je silný trošku v jiné polohe, jako v té, v ktorej bola táto pesnička. Táto pesnička bola na teba veľmi nízko a ty si to aj chcela rozbaliť, ale ako na nízkych tónoch, to sa moc nedá. A potom, keď prišla tá vysoká časť, tak to už bolo zase trošku vysoko na teba. Čiže dosť taký riskantný výber v rámci tohto, v rámci divnožienky, ktorá dneska vyšla na javisko. No,
Ale vieš čo, tvoj pes spieva horšie ako ty. Ne, dobre to bolo. Povedz mu, že neladil inačej. Ste ju zničili. No zničili, ale minule si bola lepšia. Toto bolo horšie. Asi výber. Skončili sme to. Podľa mňa až toto bola bezobsažná otočka. Hovoríme do druhej strany, nech je úplne bez obsahu a bez pointy. Toto bolo krásne podľa mňa a ja vlastne ani neviem, že vo finále ako skončilo toto hodnotenie, že či to je dobre alebo zle, ako to vnímaš, ako ťa vlastne zhodnotila porota. Nerozumiem úplne. Tak jak som to čekala asi. Rozpačité. Tak. Čakali sme viac. Tak. Tak povedz svoj názor. Ty si vybral túto verziu, tebe sa páči, si bola spokojná. Jo, ne, zhodnotili mě líp, jak jsem možná čekala, tak jsem ráda. No však prídu SMSky za to. Doufám. Ty si svoje video venovala riaditeľke školy. A kantorům, chápavým. Máš problémy v škole? Ne, díky bohu, ne právě. Tak odteraz už vůbec nebudeš mať, podle mě. Je nějaký predmet, který ti vůbec nevyhovuje, který tě nebaví? Já moc nemusím jakový ty šprtací věci. Tak tento vstup venujeme všetkým učiteľom šprtavých vecí a pozdravujeme samozrejme.